Jsme vlastně v poslední třetině 28 koncertového turné. 28 koncertů během 2 měsíců, 2,5. To si myslím, že ještě nikdo neskusil. A je to úžasný. Proteus a Komunál. 28 koncertů po naše krásné zemi. Jsme v poslední čtvrtině, mám dojem. A zjistili jsme už, že po těchto 2 písních tleskají především ženy. Proto nyní se ptám, zejména mužů, dáme něco tvrdšího? Dáme něco tvrdšího? A šťastný za to všechno.